Jej! Jaký tady máme dneska krásný den v našem Minecraft hardcoreu. Wow, to je fakt nádhera. Sluníčko svítí, teploučko hřeje. Čelky lítají. Ale počkat, dnešek není jen tak obyčejný den. Na začátku téhle série jsem se totiž já a můj nejlepší kamarád Buchta vsadil, že nedokážu přežít v Minecraft hardcoreu déle než 3 díly. A čtete správně, dnešek je 3. díl. Jo, ovšem to má jednu podmínku. Slyšeli jste správně, nesmím se schovávat celý den ve svém domě. A protože chci všem dokázat, že nejsem takovej noob, za kterýho mě mají, rozhodl jsem se, že půjdeme prozkoumávat. A ještě k tomu je 3 moje smutný číslo. Takže mi držte palce, ať na konci tohoto videa jsem stále naživu. Protože pokud ne, budu muset Buchtovi dát 5000 korun. A to je fakt hodně. Takže se jdeme připravit. Nazdar Pepo, jak se máš Pepíku, můj krásný pejsku? Na, tady máš maso, já tě mám tak moc rád, Pepo. Vezmeme si nějaký základní věci, nandáme si tady náš zlatý chest plate a vezmeme si určitě i nějaký jídlo. Wow, a ještě k tomu se nám začíná stmívat. Ještě se radši rychle vyspíme. Tak dobrou noc, Pepíku, dobrou noc, krásný sny, jdeme se vyspinkat. Yes, a máme tady další den ráno a my se jdeme vydat na výpravu. O, co říkáš, Pepo? No se a můžu s tebou. Ne, nemůžeš se mnou jít, musím to zvládnout sám. Zůstaň tady a ochraňuj náš dům. Jo, zas ta nejvíc zbytečná práce. A protože jsem si v minulém díle všimnul tamhle tý vesnice, která na sobě má pavučiny a přijde mi to extrémně nebezpečný, tak se tam jdeme dneska podívat. Hlavně nesmím za žádnou cenu chcípnout. Přebrodíme tady řeku v žum. Wow, prasátka, nazdar prasátka, jak se máte? Tenhle svět je fakt nějaký rozbitej, oni se despawnujou pořád. No lidi, mám obrovský strach z toho, co mě v té vesnici může čekat. Doufám, že tam nebou žádný mobové. Ale jestli jo, jsem na to připravený. Wow, ale co je tohle za vesnici, to jsem nikdy neviděl. Jo, byl jsem z toho opravdu překvapený, protože jsem takovouhle vesnici nikdy v životě neviděl. Takže mi napište do komentářů, co to znamená, že jsou tady všude pavučiny. Díky. Wow, ale je tady hromada jídla, to si určitě moc rád vezmu. Chtěl jsem říct, že si ho teda vypůjčím a všechno ho určitě vrátím. Dobrý den, je tady někdo? No, zdá se, že ne. Tyjo, ale takhle dělaný okna jsem ještě neviděl. Je vidět, že ten vesničan, který tady žil, má obrovský vkus. Tyjo, a co je pod tou postelí? Je tady nějaký dům? Ne, nic tady není, jenom další pavučina. Měl by si tady uklidit. A jelikož jsem v tom domě nic nenašel, šel jsem hledat do dalších domů, jestli tady nebude nějaký skrytý poklad. A tady nic, tady taky nic. Alespoň tady už používají normální okna. Další jídlo, to si určitě moc rád vypůjčím. Jo lidi, fakt jenom vypůjčím, slibuju, že ho vrátím, určitě ho vrátím, nebojte, nic si z toho nenechám. Nikdy to nevrátím, ale nikomu to neříkejte, bude to naše tajemství. Ty prase, ty mě tady pořád otravuješ. O ne, ono se zase despawnulo, chudinka. Je tady někde nějaká tajná čestka nebo něco, co bych si mohl vzít? Myslím, že nikomu nebude vadit, když si tady ten plot vypůjčím. Tohle obilí se nám určitě bude hodit, protože si z něj potom uděláme chleba. Chleba, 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 chleba. A tady taky nic. No a tady v tom domě je snad ještě větší bordel než v tom prvním. Fuj, měli by si tady uklízet. Wow, ale tamhle to vypadá, jako že by tam něco mohlo být. A hlavně je to taky poslední baráček v celý téhle vesnici. Mrkev, ta se bude určitě hodit. Nějakou si tady vypůjčím. Haló, je tu někdo? Ne, není. No upřímně, předtím, než jsem šel do téhle vesnice, tak jsem si sliboval, že tady bude nějaký hodně dobrý loot. Jenže tady nebyl v podstatě žádný loot. Tak jsem si aspoň vypůjčil nějaký obilí. Wow, ale co je to tamhle v dálce? To vypadá docela nebezpečně. Jo, to znamená, že se tam jdu vydat. O můj bože, to je růžová ovce. O, nazdar ovečko, ty pak půjdeš se mnou. Teda jestli nějaký pak ještě bude. Protože jsem ještě v tu chvíli nevěděl, kam se to vlastně vydávám. A že to tam bude extrémně nebezpečný. O můj bože, co to tam je? O, to vypadá jako docela strašidelně. Nazdar týpku. Proč na mě míříš tou zbraní? Hej, nech mě bejt. Jak to, že je ten týpek tak rychlej? O můj bože, on po mně furt jde, teď já už jsem mu tak úplně daleko. Víš co, to se mi nelíbí, jdu tě zabít. Na! Jau, on dává obrovský damage. Jau, ne, yes, zabili jsme ho. To mi chcete říct, že tam bude tolik nebezpečných a tak silných mobů? O můj bože, tamhle je další a už nabíjí svoji kuši, aby s ní do mě střílel. Jenže pak jsem si řekl, ale co když tam nahoře bude nějaký dobrý loot, který by se fakt vyplatil, abych se tam probojoval? A jo, byla to obrovská hloupost, protože moje PvP skills nejsou vůbec dobrý, ale i tak jsem se tam vydal. Možná předtím, než se tam vydám, bude chytrý nápad se jít vyspat, takže já si tady položím takhle postel a jdu se rychle vyspat.
A možná než se tam vydáme, by bylo taky dobrý udělat si jednu super věc na obranu. Určitě všichni víte, kterou myslím. No a tak jsem si vykraftil tady ty luxusní kožený boty. Cože, vy jste si mysleli, že si budu dělat štít? He, štít určitě ne, kožený boty jsou 10x lepší. Zatím vidím jenom dva ty moby a o můj bože, jeden z nich už vidí i mě, ne. Oh, a tamhle jsou další, to vypadá jako, že jich tu je opravdu hodně. Oh, ne, nech mě bejt, ne, že mě trefíš, nice, pojď, chcípni, jo, dobrý, zabili jsme ho, škoda, že nám nedal tu kuši. Lidi, tam se neprobojujeme jen tak, a ještě k tomu nechci prohrát svých 5000 korun a celý tenhle svět. Musíme vymyslet nějaký plán, jak se tam dostat. Vypadá to, že jeden z nich je i tamhle uprostřed. Mají to tady fakt dobře hlídaný. O, a tamhle je Iron Golem, který je zavřený, chudák. Musíme ho vysvobodit. Možná, když se tam dostanu dost rychle, můžu vyšplhat nahoru a tam se zastavět. Jenomže popravdě nevím, jestli bude i nějaká cesta zpátky. Dobře, jdeme na to. Musím to zvládnout. Pojď, Nusfe, rychle utíkej, než si tě někdo tady všimne. OK, tady nikdo není. Musíme být hodně nenápadný. A jdeme se rychle stavět nahoru. Prosím, ne, že sem nedostřelíš. Prosím. Nice, jsme nahoře. Teď se tady rychle zastavíme a myslím, že jsme dobili tady tu věž. Jo, Nusfe, sice si ji dobil, ale ještě si nevěděl, že se budeš muset probojovat i zpátky. Doufám, že v téhle čestce bude něco dobrýho a že to fakt stálo za to. Otevřeme ji. 3, 2, 1. To si děláš srandu, že všechen ten strach a všechny ty věci okolo byly kvůli dvou lahvičkám XPček, pár pšenice a nějakýmu rohu. No ale když už jsem se sem dostal, tak si to vemu a vezmu si i tu čestku. Docela by se mi líbila tahle vlajka, ale jak ji dostaneme, nevystřelíš sem, že ne? Haha, ty nube, na mě nemůžeš, Možná, že budou nějaký dobrý věci i tady dole. Jsou tu nějaký věci? Ne, nic tu není. A tady? Okej. Víte co, jdu se podívat nahoru, tam byl hezký výhled, tak já se tam chci ještě jednou podívat. No a to dřevo by se mi taky tak nějak hodilo, asi nebude vadit, když si ho půjčím. Tak, teďkon musíme získat tu vlajku, takže prosím, chytni ji, Nusfe. Yes, máme ji, super! Možná si právě říkáte, že tahle výprava byla docela úspěšná. Jo, ale ještě chybí jedna zásadní věc. Pamatujete, jak jsem říkal? O, a tamhle je Iron Golem, který je zavřený, chudák. Musíme ho vysvobodit. Jo, přesně tak, musíme ho zachránit. Jinak tahle mise nikdy neskončí. Jenže jak se k němu dostanem? O můj bože, tamhle ten týpek na něj zrovna mířil. Wow, a co to je tamhle zavřenýho za modrýho týpka? Musíme ho osvobodit, taky vypadá tak nevinně. Možná bychom se k němu mohli dostavět takhle. Wow, ale pode mnou jich je opravdu hodně a všichni na mě mířej. Neboj se, kamaráde, my tě odsaď dostaneme. Vypadá to, že jsme obklíčení. Jenže pak jsem dostal geniální nápad. Wow, už to mám geniální nápad. Já si vyrobím prut a zkusím toho Iron Golema vysvobodit prutem. Možná to teď trochu štípne, kámo, ale ne, mě nejde vůbec chytit. O, a co se stane, když chytnu tamhle ty týpky? Já je můžu takhle zabít? O, sakryš, ne. O můj bože, lidi, tak tohle to bylo o fousek. Já mám poslední jedno srdíčko. Uf, tak teď jsem tady schovaný. Tak tohle se vůbec nepovedlo. Sakryš, ale jak se odsud dostanu? Naštěstí mám nějaký materiál, tak se snad budu moc prokopat pryč. Hlavně musím být potichu, ať mě nikdo z nich neslyší a nepronásleduje. O, tady to vypadá, že už se vykopávám na povrch, ale podle mě jsem furt strašně blízko. No lidi, tak teď jsme měli ohromný štěstí, málem bylo po nás. Musíme se vykopat co nejdál odsud, ať za mnou ty týpci nejdou. Ale nebojte se, já se vrátím silnější a všem se jim pomstím. Jenomže nechci ztratit svých 5000 korun a taky celý tenhle svět, protože by Buchta vyhrál naší sázku a já bych prohrál. Radši si ještě dáme rychle maso, ať máme plný životy. No, možná kdybych se tady začal už kopat nahoru, tak už tady nebudou. Radši si připravím takhle bloky. Tak, kde to jsem? To vypadá, že už jsme dost daleko. Ne, dobře, tak zas tak daleko nejsme. Rychle, Nusfe, utíkej, prosím, Nusfe, utíkej. O můj bože, ne. Jo, tohle vypadá jako ta zapomenutá vesnice. Schováme se přes noc tam. O sakryš, ale už začíná být noc, musím si přidat, abych utek. Teďkon se totiž začnou spawnovat mobové a pokud pro mě byl velký problém ty pillagery, teďkon se totiž začnou spawnovat mobové. A to by mohl být obrovský problém. Za mnou je creeper, utíkej, Nusfe, prosím, utíkej. Rychle do téhle vesnice, tady bude určitě bezpečno, anebo možná ne, nechte mě vejít, prosím. Musíme se skrýt v nějakým baráčku. Ten vypadá docela dobře, tam se schováme přes noc. Tak rychle se zazdíme
A vypadá to, že jsme to zvládli. Jo! No, půjdu se radši rychle vyspat. Je, lidi, máme tady krásný ráno a vypadá to, že jsme všechno přežili. Teď už nám zbývá se vrátit jenom k nám domů. Dobře, jenom doufám, že tady nebude stát creeper. A ne, nikdo tady nestojí. Tak jo, vydáme se zpátky domů. O můj bože, další creeper. Ne, nech mě bejt, prosím, já už nechci bojovat. Jenže to jsem ještě nevěděl, že budu řešit další nepříjemnou věc. O, já si teď nemůžu vzpomenout, kde mám vlastně baráček, jakým směrem jsem přišel. O, tady asi určitě ne, tady stojí pan creeper. Možná když půjdu tudy, tak dojdu k sobě domů. No a tak jsem šel a stále jsem nemohl najít svůj dům. O, to by byla obrovská ostuda, kdybych nenašel svůj vlastní baráček. Nesmím to vzdávat a musím hledat dál. O, ale tamhle ten kámen mi je povědomej, je to docela hezký kámen. Ach ne, ale proč se teď zrovna musí co to je? Jo, to je můj baráček! A tamhle na mě kouká Pepa! Ahoj Pepo, to jsem já! Nazdar Pepíku! Jdeme zpátky domů za Pepou! Jo, my jsme to zvládli, jsme zpátky doma! Ahoj Pepo! Neuvěříš, co všechno jsem našel v té vesnici? Absolutní nic! Našel jsem tam akorát tady ty dvě zbytečné lahvičky a tady ten roh, který nevím absolutně k čemu je. Lidi, napište mi prosím do komentářů, k čemu by bude tady ten roh. Bohužel se nám ale nepovedla jedna důležitá věc. Sice jsem vyhrál svoji sázku nad buchtou, ale Iron Golem, který zachránil můj život, je tam stále uvězněný. Musíme ho příště zachránit. Takže dejte like a odběr a uvidíme se příště. Čus!